Bali. Tohle je ta bestie, která jezdí na Dakaru a Tomáš ovládá naprosto dokonale volant svýho auta. Já nevím, hele. Je to auto z dílny Mirka Zapletala. Nádherně, jak tancuje po té trati. Tak to asi u sebe, pak se to vytáhne. Tomáš Úředníček! My se asi neuslyšíme. Tomáši, ahoj! Ahoj! Prosím tě, co to je za auto? Já jsem říkal, že to je Hammer. Jo, děkuji, jsi to. Tomáš to vypnul. Je to Hammer z dílny Mirka Zapletala, přece jenom. Jaký tady má motor, převodovka a tak dál, povídej. Ty to znáš. Já si to znám, znám to dokonce dokonale, protože tohle auto s náma dalo Dakar 16, celý ho úspěšně absolvoval. Víš, to bylo tenkrát strašný peklo, protože bylo vedro, hořela, vařil nám benzín, že jsme xkrát stáli. Bylo to opravdu pro nás dramatický, ale motor to má Toyota, ku podivu, když to vypadá. Je to čistokrevná závodníčka, takže nemá to s civilním Hammerem vlastně vůbec nic společného, kromě předních světel, zadních světel a předního skla. Jinak je to čistokrevně závodní auto, můžete se na něj podívat, můžete se do něj i posadit. A motor má zhruba výkon 300 koní, což můžete říct někteří, není to moc, na 4-litrový motor, ale ten motor musí strašně moc vydržet, takže nám už odjezdil nějakých 25, možná 30 tisíc závodních kilometrů, což je naprosto extrém. Tome, ty jsi závodní univerzál, protože ty jsi začínal na sedadle spolujezdce, takže znáš Dakary jako navigátor a taky jako pilot. Co je lepší a vůbec kolik těch závodů máš za sebou? Už to někdy spočítal? Jako mám jezdko, vlastně nikdy nepočítal, protože, ale bude to víc jak 100 závodů, 100%, včetně Dakaru, včetně mistrovství světa, včetně mistrovství Evropy. A že jsem byl navigátor, si myslím, že pro mě obrovská výhoda, protože mám nějakou představu o té práci a jsem mnohem zhovývavější k navigátorům, protože je to obrovská řehole. Nicméně řídit to auto je fakt zábavnější. A já tady mám na svýho špičkového navigátora, Davida Přípala, tak nechci to před ním říkat moc na hlas, aby třeba nepřestal navigovat a ještě pořád jenom řídit, ale je to prostě takhle lepší. Já bych jenom ukázal, Davide, prosím tě, zvedni ruku, on tady David je, stará se o ten support. Tamhle, Davide, zase skromný kluk, to je on. Prosím vás, navigátor Tomáše Úředníčka, David Přípal, tamhle. Zvedni prosím tě ruku. Já ještě zavzpomínám na jednu věc, protože ve stáji Tomáše Úředníčka je vždycky velká pohoda, když jsme letos na Dakaru přijeli pozdě, tak v tom krásném autě jsme se vždycky s Tomášem potkali a Tomáš říkal, pojď si dát paňáčka, pojď, že spí. Takže jsme to takhle najednou udělali, byla to velká paráda. Tak Tomáši, děkuju moc, přeju hodně závodních úspěchů, jsou další závody. Takovou ošklivou nehodu teďka v Paruku, v Africe, tak to nás stálo hodně sil a obrovské energie, ale za pár pánků jsme to přežili, oba dva zdraví s Davidem. Nicméně naše závodní auto Ford Ranger to nepřežil, ale on se rozbil jenom proto, že na mě život, takže jsme pořád tomu autu strašně vděční. A snad, když se to dobře podaří, tak pojedeme teďka do Španělska na mistrovství světa, abychom zkusili, jestli jsme schopni ještě pořád jezdit rychle. O to bych se vůbec nebál. Tak děkuju pěkně, potlesk, Tomáš Úředníček! Jak sami jste slyšeli, auto, který v roce 16 je na Dakar. Motor Toyota. Jak jsem říkal, auto z dílny Mirka Zapletala, Mirek umí stavět tyhle autáky. Poslední auto z dílny Mirka Zapletala je třeba auto Martina Prokopa. Teď staví ty Fordy. Auto, který vzniká v České republice. Nádhera, krásná práce. Ještě jednou děkuju. Tomáš Úředníček! Co? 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 Co?
Ještě jednou děkujeme Tomáš Ořeníček! No a teď bych nedoporučoval obcházet, protože čeká nás show společnosti VMAX. To jsou záchranáři, prosím, vytvořte prostor. No a kluci si na letošek připravili něco opravdu exkluzivního.